Dobrý večer, vážení přátelé. Tak teď už jsme tady opravdu legálně a legitimně ze své studiu Beta. Dnešním hostem je, jak jistě víte, Zdeněk Jitra a není tady u nás dneska, je po Skypeu. A takže Zdeňku, vítej u nás opět ve studiu Beta Svobodného rádia. Ahoj. Ahoj Vladimíre, zdravím posluchače Svobodného rádia. Tak já jenom musím v krátkosti vysvětlit všem posluchačům, jak se tohle může stát. Samozřejmě já tak zhruba 5 až 7 minut před vysíláním si nastavím vysílací streamy, protože když vysílá jiné studio, tak já se tam nemůžu dostat. A mezi tím, co jsme se tady bavili, tak to Ivetce Richtaříkové spadlo a ten program vysílací, jakmile to někde spadne a je otevřený jiný stream vysílací, tak to automaticky přepojí. A tak se to může, tak se stalo i to, že jsme se tady domlouvali se Zdeňkem Jitrou před vysíláním a bylo to tam slyšet, takže jsem to musel okamžitě vypnout, než to Ivetě zase naskočilo. To je hold problém, ale zase, pokud by to člověk nepřipravil si, nepředepravil, tak se může stát, že začnu vysílat a nebudu slyšet, protože si zapomenu třeba zapnout ty vysílací streamy, takže ono to je složitý. Tak to je jenom na vysvětlenou, proč. A děkuji Michalovi od Brna za rychlé upozornění. Hned jsem to napravil, takže Michale, díky. Tak Zdeňku, vy jste měli, pořádalo to SPD, ve sněmovně seminář na LGBT a manželství pro všechny, kde ty jsi byl jako místopředseda spolku Tradiční rodina, jestli se nepletu. Ano, tak ano. Tak tam měl taky vystoupení, dokonce dvě vystoupení, jestli se nemýlím. Ano. Protože my jsme tam nemohli být, tak trochu bych tě poprosil, abys to zhodnotil, jak to tam bylo a jak to tam probíhalo a jaké to mělo dopady. Tak já za prvé chci veřejně poděkovat panu poslanci Jelinkovi z SPD, že vůbec umožnil a zaštítil tenhle ten seminář, protože v podstatě takovou možnost nemá jen tak někdo, takže tím tomu tedy velice samozřejmě děkuji a taky chci poděkovat všem zúčastněným, ať už z řady těch odborníků, který jsme tam měli, a nebo lidí, kteří se přišli na ten seminář podívat a vyposlechnout si ho. Samozřejmě já jsem osobně, jenom jestli můžu svý dojmy, tak já jsem s tím seminářem, vůbec s tím průběhem velice spokojen, protože na rozdíl od předchozího semináře na vlastně téma manželství pro všechny, teď když se budu držet tohoto tématu, tak na tomhletom semináři, který jsme tedy spolupořádali my jako za spolek Tradiční rodina, tak nedošlo k jednomu jedinému excesu. Opravdu to bylo na úrovni, bylo jako to jako myslíš na místě? Důstojný. Pardon? Myslíš, v excesu nedošlo na místě ve sněmovně? Ano, na místě ve sněmovně, přesně. Takže to opravdu proběhlo velice na úrovni. Co se týče vlastně lidí, kteří tam hovořili k tématu, tak musím říct, že to byli skutečně odborníci, byl tam například pan docent Zvěřina, měli jsme tam paní profesorku, tuším se jmenuje Hogenová, byla tam Nina Nováková, přišel Jarda Foldina, Patrik Nacher jako poslanci, byla tam Karla Maříková, poslankyně za SPD, a skutečně to bylo živý a k věci. Takže já z toho mám pocit skutečně dobrý. Měli jsme tam ale i řekněme, protože já ty všechny ty lidi z toho opačního tábora neznám, ale byly tam dvě slečny a tuším, že byly od Pirátů jako opozice a
s opačným názorem. Tedy a tady musím říct, že i když samozřejmě s jejich názory zásadně nesouhlasím, tak alespoň obdivuji tu odvahu, že měli jako dvě jediné skutečně přijít a říct si tam k tomu to svoje. Ta jedna slečna byla mimochodem transsexuál a jako škoda, že tam nezůstala díl, protože jsme tam mohli trošičku jako diskutovat, ale bohužel prostě se nezadařilo. Ale já o tom mluvím záměrně, protože teď už to říct můžu, před tím seminářem jsem to říkat nechtěl, ale nyní už to říct můžu. Já osobně jsem několikrát volal paní právničce z neziskové LGBT organizace Proud a jsme fair paní doktorce Horákové. A potom jsem jí posílal i SMS zprávy a nakonec jsem jí napsal i zprávy na WhatsApp s tím, že tedy jsem jí slušnou formou pozval, nikoliv ne jako, jako hosta vlastně do diskuze, ale přímo jako účastníka tak, aby byla tam, jak se říká, s námi nahoře, aby jsme tam byli trošičku vlastně názorově jako rozdělení. Aby to bylo tak jako půl na půl. To byl ten záměr původní. My jsme oslovovali samozřejmě i ty genderové neziskovky, ale paní Horáková mi bohužel nevzala ani jednou telefon, na zprávy vůbec nereagovala, neodpovídala. Takže je mi líto a říkám to záměrně takto do rádia. Je mi skutečně líto, že nepřišla, protože já jsem skutečně s ní chtěl o té problematice nejen toho manželství pro všechny, ale i o dalších věcech týkající se LGBT menšiny hovořit, ale bohužel prostě nepřišla. Od těch jiných neziskových organizací nebo lobbystických skupin nám přišly zprávy takový, bych řekl, až napůl urážlivý, že se nebudou zúčastňovat od paní Ješkové, že se nebudou zúčastňovat vlastně diskuzí nebo seminářů, které jsou, řekněme, nezrovna na úrovni a nejsou, jak bych to řekl, no, to je jedno, ale prostě, že nejsou jako na úrovni. A paní Ješková je kdo? Paní Ješková tuším působí v Český ženský lobby, jestli se nemýlim, a nebo v Profemu, já se podívám, ale každopádně mně to přišlo takový trošku urážlivý už z toho důvodu, že opravdu my jsme tam ty kapacity měli a můžu znovu zmínit například pana docenta Zvěřinu, kterého asi neskutečně vážím. A jako tato jejich komunikace, tyhle jejich odmítavý postoje, tohleto stavění bariér si myslím, že nejenom, že nikomu nepomůže, ale je velice, velice nefér. Takže já se prostě nestydím říct, že tu možnost jsme jim dali, oni ji nevyužili a mě osobně to prostě mrzí, protože si myslím, že když se řeší nějaký problém, tak se mají lidi prostě sejít a nějakou formou si to vyříkat a ne, že prostě odmítnou, aby po skončení této akce, na kterou byli pozváni, potom na svých webových stránkách vlastně po této akci a po těch lidech, kteří se jí zúčastnili, jenom plivali špínu. Tak to je přece naprosto normální a řekl bych tradiční jednání těch sluníčkářů, kavárenských povalečů, pirátů a tak dále, protože oni se do otevřené diskuze jít bojí, ty argumenty prostě nemají, no tak tam nepřijdou, ale potom si v klidu rozmyslí a plivou, to jsou kbelíky špíny, jedu
a hnusu, které potom plivají. Já to znám vůči mé osobě, takže to je naprosto jednání. Ale chtěl jsem se Zdenku zeptat. Mm-hmm. Já jsem samozřejmě věděl, kdo tam bude účinkovat, a chtěl jsem se zeptat na jedno jméno. Ano. A to je Nina Nováková. Mm-hmm. Ty asi moc neznáš. To je člověk, který je to politický turista, od KDU ČSL přešla k TOP 09, za TOP 09 byla v parlamentu po jednovolebním období, poté, aby mu byla zvolená do zastupitelstva, přešla k Pirátům. Tak by mě zajímalo, co tato politická turistka, a byla to moje odvěká soupeřka za celá léta v zastupitelstvu, tak by mě zajímalo, co tato osoba, o čem tam hovořila, jestli si pamatuješ, na jaké téma, a jenom bych chtěl upozornit, není to v žádném případě vlastenecký cítící člověk. Mm-hmm. Já bych tohle trošku rozvedl. Samozřejmě, že já o některých věcech týkající se, řekněme, politické kariéry Niny Novákový vím, že byla v TOP 09, vím, že byla v KDU ČSL, vím, že kandidovala do Evropského parlamentu a tak dále. Nicméně, co se mě týče, tak v tom tématu té Istanbulské úmluvy a genderu, tak já považuji Ninu Novákovou za, řekněme, velice schopnou. Jo? Já jí nemůžu upírat ty její znalosti, které ona má. A já se setkávám právě se spoustou lidí, řekněme, i na těch politických pozicích, kteří jsou třeba ve stranách, který bych já v životě nevolil, nebo s nima absolutně nesympatizuju. Ale v tomhle tom jednom jediném tématu se s nima třeba shodnu. A to je pro mě v podstatě důležitý. Protože já bych to přirovnal, jestli si pamatujete, když byla demonstrace vlastně před maďarskou ambasádou, tak tam se na jednom pódiu také sešli vlastně, řekněme, politici nebo zástupci, když to tak řeknu, různých politických stran, nehledě prostě na to, jaký názor mají na jiný věci. Protože se to týkalo toho jednoho a jediného tématu. A v podstatě to moje působení je v rámci teda, řekněme, ty problematiky, ty Istanbulské úmluvy, manželství pro všechny, genderu a tak dále, úplně stejný. Jo? Tam jako z mojí strany to nemá nic společného s nějakýma sympatiema nebo antipatiema k tý nebo oný politický straně. A já si myslím dokonce, nevím, jestli se mnou, Vladimíre, budeš souhlasit, ale já si dokonce myslím, že ono je to i dobře, že i vlastně, pokud se na to člověk dívá z tohohle pohledu, přijde na akci, kterou zaštiťuje poslanec za SPD, přijdou i lidi, kteří byli v tom opačném táboře. Takže... Já jsem se jenom ptal, jestli víš, o koho se jedná, protože já ji znám asi, 55 let. Aha, tak vidíš to. Tak já ji neznám tak dlouho. Já jsem se s Ninou Novákovou setkal, tuším, před rokem poprvé. A já se přiznám, já nesleduju politickou dráhu nebo politický kariéry všech to jenom, lidí. Zdenku, byla to vyčítka, mě to bylo jenom zarazeno. Ne. Protože jako pirátka, tak v podstatě, jestli tam hovořila na to téma pozitivně, tak se de facto zpronevěřila pirátské politice, kteří to vítají přeci. Já nevím, jestli je Nina Nováková teďkon u Pirátů, ale každopádně její téma bylo to, že ona šla do hloubky vlastně té historie toho genderu a měla tam i prezentaci
na to, jak je to propojený, jak to vzniklo a tak dále. Takže to jako po odborné stránce musím říct, že to měla propracovaný tedy jako velice solidně na to, kolik na to tam bylo toho časového prostoru. Jo, tam já nemůžu říct jedinou výtku. A vlastně můj první kontakt s Ninou Novákovou byl, když jsem s ní na tohleto téma natáčel jeden rozhovor. To bylo nějak před těmi volbami do Evropského parlamentu. Ano, ano, takže to byl první kontakt. Jo, takže to je moje vysvětlení právě k té Nině Novákové. No a jestli má větu, nějaký poslední politický... větu k tomu, nebudeme se o tom moc rozšiřovat, poslední větu. Ona byla kandidátkou číslo 1 za Piráty a byla za ně zvolena v posledních komunálních volbách do zastupitelstva Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy. Aha, vidíš to. Tak to jsou věci třeba, které já, Vladimíre, nevím vůbec. No, nevadí. Mm-hmm. Takže půjdeme dál. Mm-hmm. Co následovalo po tom semináři? Já jsem o něm četl samozřejmě, protože jsem slyšel i záznam. Popravdě řešeno, musím se přiznat, že jsem neposlouchal naprosto celý záznam, protože na to nemám čas. No, ale jaké byly ohlasy z té druhé strany a i z té vlastenecké strany a té protigenderové strany. Zkrátka, jaké jsi měl poté ohlasy na tento seminář? Tak já jsem osobně měl na to ohlasy velice pozitivní, stejně tak jako Ivana Schneiderová, taky měla spoustu pozitivních ohlasů samozřejmě. Nicméně netrvalo dlouho, a už mi začaly chodit i, řekněme, výhružný zprávy, nebo spíš takový vyděračský zprávy. A neříkej. Ale jo, protože samozřejmě ono je to pochopitelný. Přece jenom v podstatě já se setkávám s názorem, že jak můžeš jít proti svým. Jo, protože tady spousta lidí ještě pořád nechápe rozdíl mezi komunitou a mezi minoritou. Já ten rozdíl řeknu, je úplně jednoduchý. Minorita je skupina lidí, který něco společného spojuje. Kdežto komunita je skupina lidí, kam jsou řazeni i jejich, řekněme, přívrženci nebo sympatizanti, který nemají ten společný znak. Takže tady do té komunity samozřejmě spadají ty LGBT neziskovky a různě. No a tím se to samozřejmě nelíbí, to, co dělám, protože oni to prostě považují i jako pro ně za nebezpečný. A já to zopakuju, co jsem řekl na tom semináři. Oni moc dobře vědí, že vlastně ta podpora, kterou oni říkají pro to manželství pro všechny například, tak vůbec není taková, jakou oni hlásají. Protože kdyby si udělali průzkum jenom v té LGBT minoritě, jenom mezi například těma homosexuálama, tak by zjistili, že drtivá většina homosexuálů prostě o to buď to nemá vůbec zájem, anebo to odmítají. Poslední dotaz k tomuto tématu. Ty jsi zpočátku říkal, že tam byly velice statečné dvě slečny z té druhé strany a že jedna z nich byla transsexuál. To znamená, že to byl dřív kluk? Ano, ano. Abych tomu rozuměl, já se v tom tak moc nevyznám, takže to je přeoperovaný kluk. Já jsem se neptal teda přímo jí nebo jeho, jestli je přeoperovaný kluk. Každopádně vím, že je od Pirátů. A mě tam zaujala, já se nechci nikoho jako dotknout, jo, ale zaujala mě jedna věc, protože transsexuálové většinou teda berou samozřejmě hormony, aby se jim změnila výška a intonace hlasu, že jo, aby jim vousy a ochlupení nenarůstalo a tak dále. A u ní mě překvapilo docela dost, že tam jako ty fousy rašily
a ten hlas byl vysloveně chlapský. Jo? Takže to nebylo nebo chlapecký. Takže to nebylo převoperovaný, byl to normální převlečený chlap. Takže jako to je můj pocit, jo? Ano, ale ano. Já říkám, já se nechci skutečně nikoho dotknout, nebo to prostě, ale ano. Hmm. Jako ten pocit z toho, takhle mám. Přesně tak, to jsi mi odpověděl na další otázku, poslední, jestli měla ženský nebo mužský hlas, protože já jsem se jedinkrát v životě úplně náhodou, někde na veřejnosti, setkal s takovou holkou, nebo ženskou, a ona se ptala někde na cestu a já jsem si málem set na zadek, protože v ženském oblečení výrazně nalíčená, nebyla nepohledná a najednou na mě vybafla basem. Takže pro mě to byl šok, že jsem nevěděl honem, co říct, jo? Proto jsem se chtěl zeptat. Tak poznávací, jestli můžu jenom takovou poznámku technickou, poznávací takový znamení je dívat se na krk a na ohryzek. Jo, to je taky pravda, ano. Ten se odoperovat prostě nedá. Ano, to je pravda, jenomže v takovém případě bylo to poslední ohryzek, na co jsem se díval, jo? já se omlouvám, chápu. Ne, já bychom toto. Zdenku, teď se půjdeme podívat na chvilku k vám do Německa. Uh-huh. Před časem se tam vyskytl opravdu nemocný člověk, což jak to vyplývalo z jeho později objeveného 84-stránkového takového curriculum vitae, který tam vystřílel, já nevím, asi 9 lidí, pak zastřelil vlastní maminku i sebe a okamžitě se psalo o tom, že to je teda Němec, bílé pleti, že byl ovlivněn politikou AfD a nenávistí. A přitom podle zlomků toho, co se tady objevilo z těch 84 stránek, bylo jasné, že to je totálně psychicky nemocný člověk, protože tam psal o tom, že ho pronásledují mimozemšťani a že mu chtějí překousnout hlavu a takovýhle věci. A pak se stalo to, že další člověk při masopustním průvodu najel úmyslně si vybral děti a byl to teroristický čin, protože jak jsem četl u nás na mainstreamu, tak on, když najel na ten chodník, tak zrychloval. Ano. A zásadně se mlčí. Zatímco předtím jsme viděli Němec, tolik a tolik let, žil tam a tam, jo, tady nic. Jediné poznávací znamení, že tam útočilo auto s německou poznávací značkou. Tak se ptám, Zdenku, objevily se tam u vás, nebo v Německu někde na alternativě nějaké bližší informace o tom, kdo to byl, protože proč to asi udělal, je naprosto jasné, masopust, křesťanský svátek. Tak objevilo se tam vůbec něco bližšího? Ne, neobjevilo. Já jsem aspoň na nic nenarazil. Já jsem se ještě na tohle právě díval na internetu, jestli něco k tomu bližšího není, nějakého novýho, ale nenarazil jsem vůbec na nic. Já k tomuhle tomu útoku tohodle z toho člověka můžu říct ještě pár doplňujících informací. Teďkon myslím toho střelce z toho Hanau, tedy toho 43-letýho Tobiase Ratjena, tak se jmenoval, tak důležitá informace, která nebyla moc mediálně prezentovaná, je ta, že už v listopadu 2019 vrchní státní zastupitelství velice dobře vědělo, že tento člověk má tyhle ty, řekněme, psychické problémy, že není mentálně zcela zdrav. A moc dobře samozřejmě věděli, že vlastní zbrojní průkaz a zbraň přesto vlastně Bundeskriminalamt, spolková kriminálka, neudělala vůbec nic a neudělal vůbec nic ani ten vrchní, řekněme, státní zástupce, který mohl okamžitě rozhodnout o tom, že tomuto člověku bude zbrojní průkaz a zbraň odebrány.
neudělali vůbec nic. Šlo tam o maximální pochybení, aspoň tedy podle některých politiků nebo poslanců, poslankyň Bundestagu, a nic se neděje. Prostě opět se to, tak říkajíc, zametlo pod koberec. Takže tady je na snadě se potom ptát, kde se vlastně stala chyba. A když to vezmu všeobecně, tak posluchači si určitě vzpomenou na případ Andreše Breivika, který vystřílel ostrov Utoju. Ano. A ani tento případ vlastně nezaplnil tak ten mediální prostor jako případ s Hánou. Hmm. A můžu teda samozřejmě potvrdit, že to linčování AFD, té politické strany AFD, alternativy, mediální linčování, bylo neskutečný. A to nejenom mediální, ale tady probíhaly i samozřejmě demonstrace, smuteční akce proti pravicovému radikalismu, proti pravicovým radikálům, nejenom v Hanau, ale i v jiných městech. Ti liberální politici se scházeli a všichni byli zase semknutí a musíme bojovat proti nacionalismu a proti tomuhle tomu fašismu a tak dále. Samozřejmě, že to bylo všechno úplně, jak bych to řekl, jako bylo to až úplně přehnaný. Protože, jak jsi zmiňoval ten druhý případ s tím autem, tak to se nikdo nesemknul. To jako ticho po pěšině samozřejmě. A tenhle ten případ z toho Hanau byl naprosto a totálně politicky zneužit. Takže jako bylo to samozřejmě naprosto nedůstojné. A ještě k tomu mám jednu takovou zajímavou zprávu. Pokud si pamatujete na ten teroristický útok tím teroristou s nákladním autem, jak byl v Berlíně na ten Breitscheidplatz. Ano, ano. Tak se v tisku, pardon, a ve zpravodajství objevovaly docela dost kritické zprávy, že vlastně těm obětem tohoto atentátu, tohoto teroristického útoku se nedostalo nikterak moc pomoci a ani žádného valného odškodnění. Dokonce tenkrát tam byl případ jedný ještě nezletilý studentky, která se octla v podstatě téměř na ulici bez finančních prostředků a tenkrát za to vláda německá schytala dost, řekněme, velkou kritiku. No, a v tomto případě, kdy se jednalo tedy o toho vyšinutýho, oni ho nazývají pravicově, nebo pravicovýho radikála, tak okamžitě všechny ty rodiny těch obětí dostaly odškodnění 30 tisíc euro. Jo? Takže to jenom, jak se postupuje v případě jednom a v případě druhém. Jo? Je to prostě nerovnoměrný a samozřejmě je to zneužívaný zkrátka dobře jako politický téma. No samozřejmě, protože to je to samé jako u nás na Slovensku, to je po celé Evropě a řekl mm-hmm. bych i ve Spojených státech. Mm. Já jsem četl... Ještě promiň, Vladimíre, že ti do toho skočím, nezlob se, prosím tě, já to ještě s tím odškodněním trošku víc upřesním, jo, protože ono u toho odškodnění to je tak, že přítel, přítelkyně, partner, partnerka, manžel, manželka, děti nebo rodiče těch vlastně zabitých dostali po 30 tisíc eurech a sourozenci dostali po 15 tisících eurech. Navíc.
navíc. Jo, takže tam dostal každý jednotlivec to odškodnění. Ne jako rodina, že by dostali 30 tisíc euro, ale každý jeden jednotlivec. Jo, kdežto opravdu, já si na to velice dobře vzpomínám, ty oběti z toho Breitscheidplatz, jako tam to bylo opravdu směšný. Tam padaly částky kolem 5 000 eur. Ještě se vlastně to muselo mediálně pořádně proprat. A v podstatě to dostali až nějak po půl roce nebo pojadlo. No jo, takže to jenom, aby to vystihlo jako tu absurditu. Tak ona tý absurdity je tam víc v Německu. Já tak jsem četl nad jedným německým severem komentář a tam jeden ten komentující psal o tom, jak je možné, že se neozval lékař u toho cvoka, u kterého se léčil, a ten jméno toho lékaře je známé, když v Německu platí zákon, že lékař musí mít ve záznamech u pacientů záznam o držení zbrojního průkazu a při náznaku nenormálnosti, psychických poruch a tak dále je povinen to hlásit na ten policejní úřad a tento lékař, u kterého on se léčil, to neudělal pravděpodobně, ale nikde se prý nepsalo o tom, že by byl i stíhán pro nedodržení zákonu. No, takhle, já nevím, jestli to ten lékař nahlásil nebo nenahlásil. Každopádně, já zopakuju to, co jsem říkal na začátku. Už od listopadu 2019 vrchní státní zastupitelství moc dobře vědělo, že ten člověk trpí těmi problémy a že vlastní jak zbrojní průkaz, tak tu střelnou zbraň. Takže samozřejmě, jak by toto vrchní státní zastupitelství se jinak dozvědělo, než právě od toho lékaře. Jo? Takže já se domnívám, nebo z toho usuzuju, že ten lékař to nahlásil. Ale tady selhalo prostě to státní zastupitelství a selhal tady i ten Bundeskriminalamt. Přesně tak, policie. No a potom jsem četl velmi zajímavý komentář k tomu automobilovému. Naštěstí nemám informace, že bylo tam asi 30 zraněných, ale nemám informace, že by někdo zemřel. Snad ne. Ale tak jsem měl krásný komentář. Byl to rodilý Němec, jižního typu a z otevřeného okénka bylo slyšet volání Aláhu Akbar. Aha, no tak jestli to tak... Jestli ne, to, tak je, bylo, to je... No, to tak... je z naší diskuze, jako si z toho dělají srandu, jo? Že to bylo, že to bylo příznačné, že tam, kde to je opravdu, rodilý a kořenový Němec, anebo Evropán, řekněme, tak tam se to napíše, ale jakmile tam je něco, někdo s těmi kořeny v islámském světě, tak se mlží, mlží a mlží. Samozřejmě, to je tady normální standard a dokonce i, řekněme, s tím se potýká Německo už od roku 2015. I velice silný policejní odbory, když tlačili na to, aby se zveřejňovaly tedy nějaké takovéhle informace, aby veřejnost prostě ty informace měla k dispozici, tak samozřejmě politicky to bylo absolutně nepřijatelný a to tady platí jako do dneška. Já řeknu jenom svůj osobní zážitek z minulého týdne. Taky jsme se o tom už bavili. Tady, jak bydlím já, tak vedle do toho baráku nastěhovali od toho roku 2015 v podstatě celý ten činžák je plný těchto z těch jakože uprchlíků. A já, než jsem odjížděl do Prahy, tak... My jsme tady odtud volali policii, protože my vidíme do toho dvora, do těch protějších oken. A tam se prostě viděli jednoho takovýhleho člověka, jak stojí u okna a natahuje si zbraň. Samozřejmě během 3 minut tu byla zásahovka a toho dotyčného si odvedli. Ano. Takže jako tady je to prostě, řekněme... Tady je to prostě takový, jaký to tady je a
ta politická korektnost, když to tak řeknu, tak je tady úplně na... To se nedá s Českou republikou srovnávat. Tady už je to na mnohem, mnohem vyšším levelu než u nás. A takže, když ještě předtím, před tou hysterií s koronavirem, tak když jsem četl takové v tom motoristickém časopise, samozřejmě na internetu, rady, tak radili tam ti redaktoři, že do západní Evropy, včetně Německa, nedoporučují vozit ani kapesní nože, že jsou na to ti policisté tam velice hákliví. Ano. Že například v Německu, kdyby člověk nesl sebou, měl u sebe nějaký nůž, takže by mohl skočit ve vězení. Zdenku, jak je teda možné, že tady ten imigrant se dostal ke zbrani? Jak je to možné vůbec? Němec by se k ní nedostal, ale on jo. Tak černý trh, jako ten funguje všude. Že jo? To je stejný, jako se ptát, jak se před, tuším, 3 rokama dostali ve Vídni Čečenci k samopalům, který u Dunaje zahrabali rychle do sněhu, když tam přijeli policajti k nějaký potyčce. Takže jako ten obchod, samozřejmě černý, ať už se zbraněma, s prostitucí, s drogama zejména, jako ten tady kvete. Tady není vůbec, teď mluvím o Berlíně, tady vůbec není žádným tajemstvím, že berlínský podsvětí ovládá 12 velice vlivných arabských rodin. To prostě, to je veřejně známá věc. No právě, jo, oni přijedou, ty migranti, nikoho tam neznají, ale hned se dokážou napojit na to podsvětí, aby si opatřili zbraň. Jsou živi na dávkách, které ukradnou pracujícím lidem v tom státě, a on si za ně jde a koupí si za ně zbraň. Je to politika evropských států postavená na hlavu a nic rozumného v ní není. To je vidět úmysl napomáhat Kalergiho plánu. Já to jinak, Zinku, nevidím. Já mám k tomu ještě jednu takovou zajímavou zprávu. Teďkon taky v médiích německých vyšla zpráva, jak se skvěle tedy daří integrovat ty, řekněme, v uvozovkách uprchlíky, kteří přišli od toho roku 2015. A že 50% z nich už pracuje. Já znám ty statistiky, já vím, jak se dělají, protože já mám jednu velice dobrou známou, která pracovala na Job Center, a do těch statistik, kdy je člověk považován jako zaměstnaný, se počítají i například lidé, kteří procházejí nějakými kurzy, který jim ta sociálka nebo to Job Center zprostředkují. Takže jako věřit v podstatě nebo dávat nějaký důraz na tyhle statistiky, je to všecko sfušovaný a ne sfalšovaný, ale prostě dělá se to tímhle tím způsobem. A k tomu se váže ještě dvě další informace. Ty se netýkají teda teďkon přímo Německa, ale já sleduju teďkon média, hlavně co se děje v Turecku, a z Idlíbu odchází teďkon samozřejmě spousta lidí, jdou do Turecka. Česká televize tvrdí, že se srocují u hranic a Turci je nechtějí pustit. Německá média informují o tom, že naopak Erdogan jim otevřel tu cestu a otevřel jim ji vlastně přes Turecko do Evropy. Takže teď se nám sem bude dál vlastně valit další taková vlna těch migrantů. A k té situaci v té Sýrii, já jsem minulý týden sledoval projev, ten byl s německými titulky, Bašára Asada, který si tam samozřejmě byl vděčný, nebo on tam vyjádřil podporu té svojí armádě samozřejmě, byl rád, že
že Aleppo a tak dále, že je osvobozený, ale on tam upozorňoval i právě na ty intervence té turecké armády. Ano. A samozřejmě, že je označil za teroristy. Jo? A my víme, jestli si na to taky posluchači pamatují, je to vlastně provalilo se to v roce 2016, že právě turecká armáda kšeftovala s ISIS, která působila v Sýrii, a že výměnou za kamiony s ropou jim Turci za odměnu dávali zbraně. Takže samozřejmě teď to z toho jasně vyplývá, kde je ta pravda. No a Erdogan, protože nedostal peníze, který měl dostat už někdy minulej rok v srpnu, tuším, tak samozřejmě teď on zase začíná vydírat a otvírá ty hranice, pouští ty stavidla. A samozřejmě, že mu se ta válka vyplatí, protože to jsou nejsnáš vydělaný peníze samozřejmě. Tak takže on, se máme do budoucna na co na těšit. Co čitý, je to tak. Já se jenom vrátím ještě poslední otázkou k tomu, co říkáš na to, že se tady i u nás objevily informace, že turečtí vojáci bojují proti syrské armádě a ruským některým jednotkám, především letectvo tam působí, že bojují na straně těch džihadistů. A co říkáš tomu, že ruské kolony, které jsou tam oficiálně a legálně, byly v některých případech prý omylem napadány kolonami Američanů, kteří jsou tam v podstatě bez pozvání, nelegálně, a tudíž jsou to jenom agresoři. Takže tady je jasně vidět, na čí straně stojí Turecko a na čí straně stojí Spojené státy. Samozřejmě, tak tohle to už je, kdo to dění sleduje od začátku, tak tam je to naprosto jasný a zřetelný. Tam je to postavený na jedné straně Asadova armáda, Rusové a boj proti ISIS, a na straně druhý Turci a samozřejmě Turci boj s a obchod s ISIS plus tedy boj proti Kurdům. Takže jako tam je to evidentní, je to přesně tak, jak si to teď říkal. A ještě jednu mám informaci zajímavou, protože těch informací je strašně moc. V Řecku, na řeckém ostrově Lesbos, už se od úterka bouřejí místní lidi proti stavbě uprchlického centra a napadají tam už vlastně vojenskou základnu, kde jsou ubytováni policisté. Ty střety jsou tam opravdu hodně tvrdý. Já jsem viděl záběry, kdy skutečně ty policisty vyházeli přímo z toho hotelu, a ti místní obyvatele, ty Řekové, už toho mají opravdu, opravdu dost. Je vidět, že ta situace je prostě v dlouhodobém horizontu a v té mase těch příchozích lidí nezvladatelná a nezvládnutelná. A tohle toto napětí, to bylo jasný, kdy to prostě bouchne. Teď je to na ostrově, ale vzhledem k té situaci, jaká teďkon je, že vlastně hrozí, nebo je ten otevřený konflikt mezi Sýrií a Tureckem, tak by se mohlo velice brzo stát, že to bude jenom otázka času, kdy se takovýhle konflikty začnou dít i na evropském kontinentě. To je pravda. Druhá věc. Teďka se tady je šílenství koronavirus. Uvažuje se o zavírání hranic a tak dále. No. A například na jedné straně stojí před obžalobou a bude stát před soudem italský vicepremiér a bývalý ministr vnitra Salvini za to, že bránil svoji zem před nájezdem ilegálních migrantů. Na druhou stranu jsou tam zavřená kvůli koronaviru města. Jsou zavřená města. A jsou zavřené obchody, jsou zavřené v některých místech obchody, jsou zavřené veškeré veřejné budovy. Ale po dobu tohoto šílenství s koronavirem, tak tam přijíždí jedna loď za druhou
těch neziskovek, ano, přiváží tam migranty, které nikdy nikdo neprohlédne, jako myslím lékařsky, zavřou je do těch lágrů nebo já nevím, sběrných míst, detenčních zařízení, a oni odtamtud utíkají, utečou, vmísí se mezi ty lidi, protože tam ty, co už utekli, tak ty se tam normálně pohybujou. Ano. Tak je otázka, zatím jsem neslyšel jednu, a ptám se, slyšel jsi jednu jedinou informaci o tom, že by se koronavirem nakazil migrant? Protože jestli to se dostane mezi ně, při té obrovské virulentnosti, no tak... Ne, já jsem se o tom bavil tady s Němci, protože mě to taky trošku zarazilo a je to logický. Oni, ti Afričani, oni mají jiný imunitní systém, než máme my. Oni nejsou tak náchylní na vlastně na ty nemoci tak, jako jsou na ně náchylní Evropané například. A zajímavá informace, ještě dneska jsem četl, že ten koronavirus dokonce velice zřídka vzácně napadá i děti a že to odborníci nějak nedokážou vysvětlit. Jo? Ale jako zaujalo mě to, proto jsem si na to teď vzpomněl. Ale u těch migrantů je to skutečně zřejmě tak, že prostě oni mají tím, že pochází, že z úplně jiného kontinentu a úplně jiného prostředí, tu imunitu úplně jinou. Takže se na ně to v podstatě nebude stahovat a bude to stahovat pouze na Asiaty a Evropany. Tak. To by bylo jasný důkaz toho, že to je vymýšlená biologická zbraň. A jinak tady u nás vypuklo šílenství. Já jsem to viděl, já se přiznám, promiň, že ti zase skáču do řeči, ale já jsem tomu nemohl věřit. Já když viděl ty fotky nebo videa s těma prázdnýma regálama, já říkám, ty lidi se snad úplně zbláznili, pro boha. Tady v Německu sice ano, kritizujou tady ministra zdravotnictví, protože ten se přiznal, že Německo nemá vůbec, ale vůbec žádný plán na situaci, kdyby se vlastně ten koronavirus tady rozšířil. Ale jako tady nikdo neblázní. Já jsem úplně na to zíral, jak se říká, jak zíra. To, co se děje v Čechách. Úplně. Protože to tady jsem se s tím nesetkal. Tak pardon, to je jenom taková poznámka. Já jsem právě se chtěl na tohle to přesně zeptat. Aha. Protože Angela Merkelová před 2 lety, když hrozilo otevřené rozhoření se horké války mezi Spojenými státy NATO, tehdy na Ukrajině s Ruskou federací, tak Merkelová upozorňovala ve svém projevu, aby si němečtí obyvatelé udělali zásoby vody a potravin aspoň na 14 dní. Tak právě proto jsem teď se ptal, jestli tam je takový šílenství. Ale popravdě řečeno, na venkově se nic takového neděje. To opravdu se, jak jsem zase četl jeden vtipný komentář někde na nějakém internetu, že se nedivěj, že se vykupujou krámy v Praze, to jsou všechno Vlasovci. To byl koment. Jo, ono těch vtipů koluje strašná spousta. Samozřejmě, kdyby z toho byla nějaká obrovská epidemie, tak už by to k smíchu nebylo. Ale my jsme tady měli i tu epidemii, tuším před 17 rokama SARS, prostě taky přišlo to a odešlo to, jo. Takže ono to není poprvé a není to ani v podstatě naposled. Tady tolik lidí nešílej. Já, jestli Vladimíre dovolíš, tak ještě bych jednu věc zmínil v souvislosti s děním v Německu. Ano. A to je čistě ryze politická věc. A to volby v Thüringen, v Turínsku, kde byl zvolený jako ministerský předseda, teda turínský vlády, Thomas Kemmerich z FDP. Ty volby se konaly tedy 5. února tohoto roku. A Kemmerich vlastně vyhrál ty volby díky hlasům CDU a AFD. Ano, no a už byl oheň na střeše. Ano. Už byl oheň na střeše. Mimochodem, Kemmerich ten vyhrál
ty volby pouze o jeden hlas nad politikem Ramelovem, který je z Die Linke. Ta kritika kvůli vlastně tomu, že ten Kemmerich se tam dostal díky i hlasům AfD, byla tak silná, to byla taková politická masáž tady, že jako tam to vedlo k tomu, k čemu to samozřejmě vedlo. Okamžitě se v médiích objevily a i od řekněme dalších jiných politiků jako názory, že FDP a CDU slíbili, že nikdy nebudou spolupracovat s AfD, ani je nikdy nepodpoří, nebo se nenechají od nich podpořit. Dokonce 6. února se ozvala z Afriky i Merkelová. Ano. Která tyhle ty volby označila za, a teď cituji přesně, unverzeihlichen Vorgang, dá se to přeložit jako neodpustitelný proces. A teda ještě z Afriky skritizovala dost tvrdě turínskou CDU. No a Kemmerich teda pod tlakem samozřejmě ohlásil svoji rezignaci, ale ještě, to bylo ten další den toho 6. A ještě, ale ještě zůstal samozřejmě další dva dny v tom úřadu. A hned 8. února, jakmile se Merkelová vrátila z Afriky, tak se v kancelářství tedy setkala s koaličním výborem, kde CDU-CSU a SPD okamžitě vlastně požádali nebo požadovali novou volbu turínského ministerského předsedy. A potom 8. ten Thomas Kemmerich oznámil rezignaci a okamžitě tedy opustil ten ministerský post. V českých médiích nebo na Facebooku, na sociálních sítích se samozřejmě objevila zpráva, že Kemmerich za ty 3 dny obdržel obrovskou částku peněz, ale on vlastně, když skládal tu funkci, tak slíbil, že všechny finanční prostředky nebo náhrady, které získal v rámci toho svého působení, takže vrátí zpátky do státní kasy. A tady je naprosto neuvěřitelný a naprosto absurdní, že zde proběhly v tom Turínsku volby, které proběhly podle běžných pravidel, ale jenom proto, že ten kandidát vyhrál vlastně hlasy tý nenáviděný AfD, tak v podstatě se rozeběhla taková až šikana, že vlastně byl donucen ten úřad opustit. Mně tohleto trošičku připomíná úplně jiný doby, který už tady v Evropě byly, a je to prostě něco neuvěřitelného. Jako toto nemá už s demokracií vůbec nic společného. Prostě vůbec nic. A je tady vidět, pardon, ještě dokončím, je tady vidět, jak ty socialisti a ta liberální levice, ať už jsou to Die Linke, Grünen a tyhle cty, jakou tady mají obrovskou, ale obrovskou sílu. Oni nedovolí ani ty konzervativní nebo rádoby konzervativní CDU, CSU, aby byla skutečně konzervativní, a už vůbec nedovolí úplně konzervativní AfD, aby, i když je to třetí nejsilnější vlastně strana v Německu, aby nějakým způsobem byli vůbec zapojení do těch politických procesů. A to je naprosto skandální. To je aspoň můj názor na to. Ono samozřejmě to připomíná dobu nástupu Adolfa Hitlera, kdy podobným způsobem byli ve 33. roce odstranění v podstatě sociální demokrati z vlády, ze sněmovny tehdy. A
je to čirý projev fašismu, protože ta volba byla tajná a pouhou matematikou bylo zjištěno, že tam ty hlasy museli dostat i od AFD a dokonce se potom tam objevilo, že ty volby se budou opakovat a pokud by ty volby byly stejné, tak se budou opakovat tak dlouho, až zvítězí těmi správnými hlasy ten správný levicově liberální kandidát. To nemá opravdu s demokracií vůbec nic společného. A co na to říká veřejnost, co na to říká tisk, co na to říkají lidi? No, tak já jsem z čirou okolností jsem se včera bavil s jedním svým kamarádem. On je teda konzervativního smýšlení, ale věří té šílený propagandě proti AFD. On je takovej ten, co hltá ty zprávy z těch médií a věří jim, bohužel. Názor takových lidí je ten, že je to legitimní, že paní Merkelová teda udělala skvělou věc, když se do toho takhle vmísila, protože přeci, když nějaká strana nebo politik prohlásí, že nebude spolupracovat s AFD, tak jak si vůbec může dovolit být zvolen jejími hlasy. Jo, takže oni to berou úplně takhle. Tady prostě ty lidi jsou tady v Německu většinově, tak už politicky a ideologicky zpracovaný, oni opravdu věří tomu, že že AFD je převlečená NSDAP. A to je většina Němců. Bohužel, prostě je to tak. A je to teda šílený, protože jako s těma lidma nikdo nehne. Co se řekne v televizi, co se napíše v novinách, to je prostě pravda. A jinak to není. Já jsem se například ho zeptal, to jenom říkám proto, aby si lidi udělali obraz, jak ty lidi tady přemýšlí, jo? Posluchači teda, aby si udělali obraz. Já jsem se ho ptal, prostě tak mi řekni, co ti teda na nějakým tom poslanci nebo poslankyni vadí tak, že máš prostě potřebu ho považovat jako za nácka. Já třeba nemám rád některý ty politiky z té AFD, protože řeknu upřímně, že jeden nebo dva mi tam přijdou taky za hranou, ale neodsuzuju za to celou tu stranu. Jo? Nicméně řekni mi tvůj důvod a tvůj názor. A on mi říká, no mě už jenom vadí tak, jak tadleta nebo tadleta politička vypadá. Prostě je hnusná, je odporná a jsou to náckové a fašisti. To jsou jejich argumenty. Jo? Takže to je prostě úplně šílený. Totálně vymytý mozek. Úplně. A totálně ztracená země. V tomhletom směru naprosto zcela rozhodně ano. Jinak oni samozřejmě to pocítí do budoucna, protože jestliže se nesklidní ta situace s tou migrací, jestliže projdou ty nové azylové reformy, bude to asi nová Dublin 4 pravděpodobně, nebo jestli to nazvou jinak, je to jedno, ale budou to reformy dublinské dohody, tak Němci si to pocítí jako první opravdu už velmi brzy na vlastní kůži. Protože samozřejmě my víme, že ty reformy se připravují. A já čekám každým týdnem, oni predikovali, nebo je predikováno tak do poloviny března, že do poloviny března by se měly objevit právě ten novej návrh těch reform. Ale já už teďkon vám můžu říct, že co v tom 100% bude, tak to budou zase kvóty. 100%. Ano, o tom si popovídáme po přestávce. Máme 20. hodinu, teď si pustíme 4 hodinky muziku a ve 4.09 opět se uslyšíme. A já, vážení přátelé, můžete psát SMSky samozřejmě a ve 4.09 zapnu telefon, on už je teda zapnutý dopředu, akorát je stišený to. Telefon 731 720 756 do studia Beta a můžete Zdeňkovi Chytrovi pokládat otázky přímo ve vysílání. Takže teďka Zdeňku do 4.09 si dáme přestávku. Ano, budu se těšit. A máme po přestávce. Já jsem schválně nechal dohrát písničku
Hany a Petra Urlichových o ideálu, protože, jak vidíme, těch ideálů nám tady už mnoho nezbylo a ti lidé, kteří ty ideály brání, to znamená národ, vlast a vlastenectví, tak jsou ostrakizováni. Zdenku, slyšíme se? Ano, slyšíme se ještě jednou. Krásný dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům. Otázka, než dám prostor posluchačům. Ano. Tady u nás ve středu Tomio Okamura při společném pořadu oznámil informaci, která nikde jinde v žádných médiích nevyšla. Nikde jinde. A ta informace byla, že ve vší tichosti si 15členné vedení České televize z našich koncesionářských poplatků za rok 2019 rozdělilo mým odměny ve výši 46,5 milionu korun. Takže to je to sprostěrna svinstvo, ale na to jsme si už zvykli. Já se ptám, jestli pak v Německu média fungují, ta mainstreamová, podobným způsobem, protože my jsme byli jediné médium, které tuto informaci díky Tomiovi Okamurovi zveřejnilo. Tak tady v Německu je ta situace ještě v uvozovkách ironicky řečeno mnohem lepší, protože tady intendanti toho konzorcia veřejnoprávních médií, protože to není jenom ARD, CDF, ale i v těch různých spolkových zemích, ty televize, BRD, MDR a tak dále, tak ti berou ještě dokonce snad vyšší platy, nebo takhle, oni berou platy a plus k tomu odměny a v podstatě berou víc než kancléřka Merkelová. Takže a tady je to všeobecně samozřejmě známo, ale můžu k tomu říct, že se zvedá ve společnosti proti tomu rok od roku odpor, protože vysílání veřejnoprávních médií nekritizují pouze konzervativci, ale část i liberálů. Tam je to trošičku takový jako promíchaný. A samozřejmě, že hlavně teďkon se o tom začalo trošku víc mluvit poté, co Boris Johnson vlastně tuším zrušil ve Velké Británii ty poplatky pro BBC. Já mám dojem, že to ještě nezrušil, že to chystá zrušit. Že to chystá, ano, díky za upřesnění. Jo, ale každopádně tato skutečnost rozdmíchala i tady v Německu tu diskuzi kolem těch televizních poplatků. Protože jenom aby měli posluchači představu, tak v České republice se platí tuším nějak kolem 100 korun nebo 150, nevím přesně. Já nevím, myslím, že 126, ale já nevím, to platí žena, tak já nevím. Ale a je to tuším na domácnost, že? Ano, je to na dům. No, tak tady v Německu je to na osobu a je to 17,50 a chtějí to zvyšovat snad na nějakých 19, jo? Takže tady ty poplatky jsou opravdu šílený. Tady to chtějí taky zvyšovat, panu generálnímu řediteli to je málo, ale máme tady hodně dotazů, jdeme na ně. Jdeme dál. Dobrý večer, zdravím oba pány. Chtěla bych se zeptat, proč na Slovensku hlasovali o Istanbulské úmluvě už třikrát. Mimo téma, mrzí mě, že zemřel pan Joe Doležal, mohl nám sdělit ještě mnoho informací. Zdraví Renata. Paní Renato, my jsme vzpomenuli ústy Ivety Richtaříkové na pana Doležala také, ale už by nám tady Nesvobodného rádia, ani kdyby se by nezemřel, tak by žádné informace nepodával, protože se před časem rozhodl přestat s námi spolupracovat, a to z prostého důvodu, z jediného důvodu, že požadoval minimálně vysílání s ním jednou týdně, pokud možno i víckrát, což jsem odmítl, protože jsem se domníval, že jednou za 14 dní pořad s panem Doležalem je dostačující. Já mám tolik hostí, že se mnozí z nich
musí čekat velice dlouhou dobu, například několika letý král blogerů Ladislav Větvička, který u nás už nebyl dlouho, bude tady příští pátek, takže pan Doležal by tady u nás už stejně nevysílal. Ale jinak je mi líto, že zemřel, protože je mi líto vždycky, když zemře člověk, který má těm ostatním co říci. Tak a Zdenku, co by si řekl na to, že ve Slovenské národní radě se už muselo po třetí hlasovat a znova odmítavě o přijetí Istanbulské úmluvy? Tak to poslední vlastně hlasování proběhlo kvůli intervenci liberální prezidentky Čaputové. Tý se podařilo to tam vlastně protlačit znovu. A k tomu Slovensku jenom řeknu, že tam to prošlo, tuším, 96 proti ze 113, takže drtivá většina to odmítla. Ano. Samozřejmě. A jenom jestli k tomu můžu takovou zajímavou informaci, která mi, řekl bych, až vyrazila dech. V ten den, kdy vlastně došlo k tomu hlasování a vlastně bylo jasný, že to takhle neprošlo, tak já jsem měl doslova zahlcený telefon, telefonáty ze Slovenska, jsem vůbec nevěděl, kdo mi volá. A volali mi lidi jak teda ze slovenského dohovoru pro rodinu, tak dokonce nebudu jmenovat z jasných důvodů, ale dokonce mi volal i jeden poslanec z slovenské, tak mi říkali tedy, že jakože to neprošlo a tak, a v podstatě děkovali za tu rozborovou zprávu, kterou jsem na ten Istanbul udělal, protože aniž bych to já vůbec věděl a tušil, tak v podstatě ona se stala na Slovensku v těchto z těch kruzích, řekněme, takovým evergreenem. Jo, takže to jsem, takže pro mě to bylo takový trošičku jako pohlazení na duši za to, že ta šílená práce a to zapírání si spoustu věcí má aspoň takhle nějaký smysl. No. Jinak samozřejmě, protože paní Čaputová prohlásila, že ona se rozhoduje, že Istanbulskou úmluvu podepíše i přes odmítavé stanovisko sněmovny. A teď to zase odmítla podepsat, protože čeká na výsledky voleb. A já mám obavy, že na Slovensku budou volby tak zmanipulované, že se Slovensko vydá klasicky levicově liberálním směrem, to znamená promigračním. Paní Čaputová by přijala i 100 až 150 tisíc migrantů okamžitě, jak říkala. A hlavně já se obávám, že volby, zítřejší volby na Slovensku budou volbami o V4. Protože ano. Pokud tyto, a to bych potom chtěl slyšet tvůj komentář, pokud podle mého názoru, a podaří se to, a pak vysvětlím proč, my jsme jako se konečně včera o tom bavili s Tomášem Vandasem, což je osobní přítel Mariana Kotleby, tak tam by to bylo snaha, a já bych řekl, že úspěšná snaha o rozbití jednoty, co se týče migrace a islamizace států celé V4, a to by bylo velice, velice špatné. Tak jak to vidíš ty? Ano. Já tedy, co jsem četl za informace, tak Čaputová se vyjádřila k tomu podpisu ty Istanbulské úmluvy tak, že bude respektovat to hlasování, takže uvidíme, ale samozřejmě ta možnost, o které jsem mluvil, ty, že čeká na výsledky voleb, je naprosto relevantní. A co se týče té situace na tom Slovensku vůbec, ona je strašně složitá, protože tam jde do voleb 25 stran. A v podstatě tam vůbec nemá nikdo nic jistýho. A tam je velice reálná možnost nebo situace, kdy třeba jeden rok nebude možný sestavit vládu, protože pokud by třeba právě Marian Kotleba získal, já nevím, 20%, tak s ním samozřejmě nikdo do koalice nepůjde a tak dále. Je to tam opravdu velice komplikovaný, takže teďkon nikdo se ani neodvažuje
v podstatě já, co jsem se ptal v Slováku, tak se nikdo ani neodvažuje vůbec předvídat, jak ta situace bude vypadat. A to, že to vyhrajou ty liberálové nakonec, nebo že se dostanou k moci, tak bohužel tahleta možnost je velice reálná. Tam se udělal, stejně jako Čaputová, tak se udělal Matovič. Mm-hmm. A já na rozdíl od těch politologů si teď tipnu. A podívám se na ekvivalent v Itálii. Když byly poslední legitimní volby v Itálii, tak tam byly rozhádané nepřátelské strany, tam to bylo pomalu na vendetu, ale jakmile dostali prachy od Evropské komise, aby znemožnili, pučem odstranili Matea Salviniho, tak se okamžitě utvořila koalice, kde úspěšně spolupracují i strany, které by nejradši po sobě začaly střílet předtím. S takovým způsobem se obávám, protože tam má velký vliv Sereš na Slovensku, tak takovým způsobem obávám se, dopadnou nakonec ty volby na Slovensku, že se spojí všechny strany, kromě Mariana Kotleby, který má šanci vyhrát volby, a udělají vládu bez něj. Navíc Marian Kotleba 5. února začíná jeho soudní projednávání jeho hrdelního zločinu, že si dovolil dát potřebným charitativní dar 1488 euro a podle soudu, a navíc předsedkyně soudu to chce šetřit podle přísnějších norem nacistického propagátora, tak tam to vypadá tak, jak fungují ty soudy, že Marian Kotleba bude odsouzený, to je můj předpověď, a ztratí mandát. Jo, takže tam ty volby v podstatě jsou teď jenom o tom, aby se tam dostalo co nejméně liberálních stran, a protože já jsem přesvědčen, že slovenský Smer pod vedením teďka premiéra Pellegriniho by vůbec neváhal a šel by s těmi liberály do vlády, jenom by tam zůstali, a necháme se překvapit. Ale já to nevidím dobře. Já jenom ještě, že jsi mluvil o Serešovi, protože já se musím posluchačům i tobě moc omluvit. Já jsem v posledním vysílání uvedl jednu špatnou informaci. Já jsem v posledním vysílání hovořil o tom, že německá vláda rozvázala spolupráci se Sorošovými neziskovkama. Ono je to úplně, prosím vás, naopak. Ta německá vláda naopak podepsala smlouvy a spolupracuje s dalšími Serešovými neziskovými organizacemi. Takže za tuhle vlastně nepřesnou zprávu z minula se velice omlouvám. Tady je vidět totiž, jak ten Sereš má neuvěřitelně obrovský politický vliv. Neuvěřitelně. Tak Sereš je jenom, řekl bych, mluvčím nového světového řádu, a nový světový řád, tvořený nejvýznamnějšími bankéři, ovládá 98% financí světa. Jo, tyto rodiny. Takže ty si můžou zaplatit všecko. Teď ten nový světový řád ovládá v podstatě přes měnový, mezinárodní měnový fond, a tak ovládá celý svět. A Sereš je jenom jeho takový, řekl bych, viditelný mluvčí a průtokový penězovod na to, aby to všechno mohl uplácet. Takže není se co divit, že má takový vliv, protože za ním stojí právě ti nejbohatší lidi, kteří naopak od Sereše jsou přísně inkognito, aby je nikdo náhodou nepoznal. Ano. Tak jdeme na další dotaz. Pane Chytro, mohl byste prosím vysvětlit, jak to mají vlastně Němci uspořádané jazykově a pojmově v tom spektru? Nacismus, německý nacismus, nacionalismus, vlastenectví, národovectví, patriotismus a tak dále. Mám pocit,
že jim zase někdo zavelel, vymil mozek v opačném gardu než kdysi a hází to do jednoho pytle. Ano. Zdravé vlastenectví, nacionalismus přece není nenávist k ostatním národům, pouze rodina a národ na prvním místě, což je přirozené a v pořádku. Zdraví Petr z Dětkase. Na to velice krátce a stručně a jasně odpovím. Veškeré vyjmenované výrazy jsou považovány za v podstatě výrazy směřující k NSDAP. Tečka. K nacismu. Ano, tady je to tak považováno. Zdenko, doplňující otázku ode mě. Jak se to těm Němcům podařilo? Že ztratili lidi normální zdraví, staletím vypěstovaný rozum. Takový ten selský tak, rozum. Tak, jo, jak se jim to stalo? Tak 70 let americký převýchovy na západě, no a potom těch dalších 30 let ty převýchovy na východě. Tam jako to se stalo velice jednoduše. Já uvedu třeba jenom jeden příklad. Ursula von der Leyen. Ta je teď samozřejmě předsedkyní té Evropské komise. Ano. Všichni víme, že byla ministryní obrany, ano. A že její jediná starost tam byla a ty těhotenské šaty, ano, tedy ano. Pro ženy působící v armádě. Pro vojandy. Ale ano. Ale pozor, ona byla předtím ještě ministryní pro rodinu, familienministerin, a za jejího působení se do školství začaly dostávat právě ty genderově citlivé příručky a tak dále a tak dále. Takže takhle se to stalo. Prostě k moci se, nebo takhle, ano, k moci se dostali politici, kteří začali prosazovat tyhle ty, řekněme ideologický v podstatě zákony a začali zavádět takovou tu postupnou, já tomu říkám, totalitu. Já bych ještě dodal, Zdenku, právě k tomu, co jsi teď říkal, že u nás má člověk tísní a dosadil jsem se dneska docela zajímavou informaci. Dneska jsem se to dozvěděl, že proč je tak člověk tísně úspěšný? Protože to je expozitura CIA. Jo? Člověk tísní je expozitura CIA, která působí v různých státech světa přes takovéto neziskové organizace, které jsou placeny z rozpočtu nejen CIA, ale i ambasád, tedy amerického státu. A největší úspěch považují tam v té Langley, když se těmto expozitůrám, potažmo neziskovým organizacím, podaří zblbnout vlády těch států, že jim ještě platí ze svého rozpočtu. Například u nás dostává několik miliard korun z rozpočtu. Tak tato organizace, protinárodní, protičeská, protilidová, má několik desítek pod organizací neziskovek, které mají volný přístup k dětem ve školách, kde jim od malinka vymývají mozky tím, jak se mají chovat jako proti nenávisti. To znamená, vymývají mozky multikulty genderovou politikou. Takže já jenom k tomu člověku v tísně, prosím vás, a to mluvím ze svědectví člověka, který tam působil, tak například v Bílině oni mají pobočku, která má zajišťovat určitý sociální služby. A nejenom, že ona tyto služby nezajišťuje a podvádí při výpisech vlastně lidí, o který se jakože ti pracovníci toho člověka v tísni starají a že na těchto imaginárních lidech čerpají dotace. Ale když už oni někam vlastně jdou do nějaký sociálně slabý nebo problematický rodiny, tak bez jakýhokoliv vzdělání pedagogického nebo v nějaký sociální oblasti nebo čehokoliv, tak prostě oni naopak, místo aby se snažili pomoct, tak spíš ty lidi jako ještě straší. Takže
Takže je to prostě, to je, je to, já říkám, že Člověk v tísni je prostě fejková neziskovka. Je to politická strana, politická organizace, která je takto rozsáhlá, jak si Vladimír hovořil, ty politicky se samozřejmě silně vměšuje. A já bych, já zastávám jasný názor a jasný stanovisko, že tato politická neziskovka by měla být zakázána. Zakázána a zrušena. Nejenom tato, znova říkám, já už ji nikdy nebudu nazývat neziskovkou, nýbrž expoziturou CIA, protože to je opravdu skutečnost, tak nejenom ona, ale všechny politické neziskovky by měly být zakázány, nehledě na to, že Člověk v tísni byl vyhoštěn z Ruské federace právě proto, že se tam prokázalo, že prosazovali drogovou závislost, distribuovali drogy. A to je pěkný. Ano, takže tam soudně byly vykázány. Tak oni se hlavně politicky, pardon, oni se hlavně politicky vměšovali. Ano, že jo? To je samozřejmě. Jasně, samozřejmě. A teď se začínají vměšovat do Moldávie, bude to stát český stát, na to přispěje 15 miliony korun a přitom ta pomoc v uvozovkách té Moldávii bude stát asi, 6 milionů a zbytek jsou mzdové náklady. Takže takhle si z toho ty lidi vydělávají. Například nějaká krajská koordinátorka za rok si vydělá asi 658 tisíc. Strašný. Přitomž nic, žádnou práci není vidět, že by někdo něco vykazoval. Jo? Takže toto je nezisková organizace, expozitura CIA, Člověk v tísni. Víte, proč je tak strašně těžký tu neziskovou nebo tuto organizaci, tu expozituru Člověk v tísni zlikvidovat? Protože i když se komukoliv podaří vlastně jí zarazit jeden projekt, tak to je tak rozsáhlá chobotnice, že ona si to vlastně finančně vykryje z těch jiných projektů. A oni to dělají tak, vím o případu, že měli v Karlových Varech otevřít taky nějakou pobočku, centrum sociální pomoci a tak dále. Získali na to dotace a po necelým měsíci v podstatě oznámili, že nic otvírat nebudou. Jo, ale ty dotace jim zůstaly. Takže jako takhle funguje Člověk v tísni. No a nemůžeme se divit, proč po nich proti Člověku v tísni a podobným organizacím nevystupuje premiér Babiš a šéf všech tajných služeb, pan Koudelka. Vždyť oni byli přeci na oficiální návštěvě v sídle CIA Langley a pan Koudelka jako šéf tajné služby jiného státu dostal z Langley vyznamenání jako nejlepší tajná služba spolupracující se CIA. Tak co bychom se divili? Tyto lidé z těch Langley nám to tady řídí. Tak jdeme dále. Zdravím do studia. Včera v pořadu Máte slovo se řešil prodej nacistické propagandistické knihy hanobící Židy a prodej hrnku s nacistickými zločinci. Podle nejvyššího soudu je to v pořádku. Co si o tom myslíte a co by na to řekli v Německu? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z jižních Čech. Tak tady v Německu je to docela dost přísně kontrolovaný. Je to, tady člověk může opravdu mít, řekněme, artefakty, materiály nebo něco dobový jenom za účelem eventuálně studia nebo do sbírky, ale musí to být nahlášený, registrovaný, je to hlídaný a samozřejmě, pokud člověk má něco takhle jako mimo tu registraci a podobně, tak je to propagace a je to trestný čin. Jako toto by tu vůbec nebylo v Německu možný. Na druhou stranu my tady máme pořád zákon, který se trestá propagací
hnutí nebo stran potlačující lidská práva, osobnosti a tak dále, byl jmenován nacismus, komunismus. A zatímco třeba emblém srpu a kladiva byli stíhaní už lidé, tak i nejvyššímu soudu nevadí, když se jako suvenýry prodávají hrnky s portréty nacistických pohlavárů, ale já jsem neslyšel, že by se tam objevil Adolf Hitler. Další ústavní soud zakázal kdysi prodej knihy Mein Kampf jako propagaci nacismu, ale teďka, když se tady prodávají knihy obdobné, tak to nevadí. Z toho Zdenku aspoň vidíme, jakým způsobem naše nejvyšší soudy pracují se zákony a s právem. Jako já už se dneska nedivím ničemu, když se na německé ambasádě oslavuje knížka, která v podstatě říká nebo tvrdí, jejíž obsah tvrdí, že Čechoslováci jsou zodpovědní za holokaust, no tak to pardon, ale to je něco už tak absurdního a tak neuvěřitelného, že to jako to už je do nebe volající. Nehledě na to, že americký ministr Pompeo při výročí osvobození Osvětimi Březinky prohlásil, že tento nacistický tábor, nikoliv německý, nacistický, takže byl osvobozen spojeneckými vojsky a vycházel prý z toho, že sice to osvobodila Rudá armáda, ale v té době byli spojenci, anglická, americká a sovětská armáda, takže to de facto osvobodili spojenci. Takže já to parafrázuji. Rudá armáda se vylodila v srpnu 44 v Normandii, protože tam byli taky spojenci. No, podle jejich výkladu to tak v podstatě je. Jinak, Zdenku, ty znáš nějaký stát nacisticko? Ne. Protože ať už se jedná v otázkách druhé světové války o čemkoliv, tak se nehovoří o tom, že to dělali Němci. Že to dělali nacisti. A tak já si říkám, ty nacisti to byli příslušníci asi státu nacisticko a já takový stát neznám. Já také ne. Takže nejsem blbej, jenom já. Další otázka. Zdravím. Ano, Německo vyvinulo systém, jak účinně potlačit jiné názory občanů. Internet je pod kontrolou a kdo se provází, je tvrdě podle zákona postižen. Ztráta zaměstnání nebo pokuta fungují dokonale. Jak to bude pokračovat? Prosím o prognózu, píše Jan, ale já nejdřív mu telefonát a pak se k tomu vrátím, Merzinku. Ano, jo? Ano. Tak dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer, pane Kapal, standard. Můžete hovořit. Já zdravím pana Chytru a děkuju za tu práci, co dělá. Teď jsem se díval dneska na ty semináře o té Istanbulské úmluvě a opravdu si to vážím, že se snažím, má na to čas a chuť. Já mám chtěl jenom přispět takovou informací, dneska jsem to našel. Na Slovensku existuje forma alternativního rádia Kulturblok, se to jmenuje. Říká vám to něco? Samozřejmě. No a ta holčina, ta sympatická blondýna, přišla v tričku s logem Kulturblok a dočkala se takového zvěrstva od ředitelky školy, že de facto by si kurku pes od ní nevzal podle té ředitelky. Tak otázka je taková. Jestliže tady paní Šabatová 2 roky otravovala ředitelku školy za to, že tam o těch muslimských šátcích a bylo vynakládáno tolika financí, že to smí nosit a ta holčina jenom to, že se prezentuje na tom Kulturbloku, tak jí tam dehonestovala, tak kde je ta spravedlnost, kde je otázka pro vás oba, kde je ta spravedlnost a kde je ten jeden metr, jo, který by měl platit pro všechny stejně.
A děkuji vám za pořád a jste fajn oba dva. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Mějte se hezky, naschle. Tak Zdenku, prosím. Co se týče kulturblogu, tak já jsem dneska na Facebooku mimo jiné také četl, že zrušili ten, tu stránku. Ano. Takže Livia v podstatě teď funguje přes svoji nějakou osobní stránku. A přes YouTube. A přes YouTube. A tady je prostě, ono je to všude stejný, jako jo, a bude se to stupňovat. Tady samozřejmě v Německu je to teda taky tak, že se tady mažou ty profily, jo, že se tady, my už jsme se o tom bavili několikrát, a na to se nedá nic jiného říct. Prostě oni si tu jejich jedinou a absolutní, já řeknu totalitní pravdu, prostě chránějí, bojujou za ní a používají k tomu prostě procesy, který k tomu používají. A to se bude jenom stupňovat. Já nevím, jestli si pamatujete, ale já jsem před volbami do Evropského parlamentu jasně říkal, a několikrát jsem to řekl, že jakmile bude po volbách do Evropského parlamentu, tak oni šlápnou na pedál a budou agresivnější a budou to do nás valit všechny ty věci mnohem intenzivněji. A všecko se to vyplňuje. Já už radši nic nepředpovídám, protože zatím do dneška, co jsem všecko předpověděl, tak se vyplnilo a já už se opravdu někdy bojím i sám sebe. No a já bych Standovi Pilcovi odpověděl, kde to vlastně jsme, jedním jediným českým jadrným slovem, ano. Ale bohužel ho neřeknu, protože máme ještě víc jak hodinu do 22. hodiny, kdy podle zákona o vysílání a medializace bych toto slovo mohl říct. Já si myslím, že to všichni dobře vědí, to slovo. Ano. Tak a teď tady mám další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Antonín z Adelaide. Ježíš, já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Povídejte. No, tak vás zdravím a zdravím vašeho hosta, pana Chytru. Dobrý večer. Já bych chtěl, no dobrý večer. Vy jste narazili na ty volby, co budou zítra, nebo tady vlastně dneska už budou, na Slovensku. A já bych akorát k tomu něco řekl. Podle mě to vypadá na to, že to dostane Matovič, to je to Olano, protože hodně lidí ho opěvuje. Pomatení Slováci tam ještě se neprobudili, tak budou volit Matoviča. Ale třeba Vlast, kde tam dominuje Harabin, tak o tom není ani řeči v preferencích. Ale vypadá to tak, že dostane asi tak až 9 až 16%. To jako někde bylo uvedené taky, že to je možné. No. Jinak podle sledovanosti jejich YouTube, co mají tady třeba Směr, Matovič a Kotleba, tak nejvíc sledovanosti bylo na Směru, ale tam bylo dost negativních takových komentů. A Matovič ten měl taky hodně. A dost pozitivních, takže vypadá to na Matoviča. Kotleba ten měl dost málo, ten měl jenom 182 tisíc v porovnání s Matovičem, který měl 667 tisíc sledovaností za poslední týden. A Vlast, kde je Harabin, tak ten měl 602 tisíc sledovaností za poslední týden. Tak pane Antonine, uvidíme, jak to u vás dneska, u nás zítra dopadne. Ale to bude určitě to bude zmanipulovaný. No. No já to taky věřím. A já se jenom zeptám, zaprvé jste se už dlouho nevoslal po mailu a za druhé, jak jste přežil to šílenství s tím ohněm? Tak tady v Adelaide tak hořilo taky tady v lese, ale to... Ode mě to bylo daleko, to znamená, že to většinou lidí, kteří bydlí v horách, v lese, tak to odnesli. No, tak a jinak tady hoří každý rok, takže to není tak nějak velký zázrak. Jasně. No. Takže díky. To je dost důležitý, ten oheň tady pro vegetaci, ano. Ty plody, co jsou na těch stromech, tak oni musí ho prasknout tím žárem a znovu zakořenit do toho popela. No. Ano, já jsem o tom četl docela takový pěkný článek, takže
Děkujeme za zavolání a přejeme všechno dobrý, pane Antonine. Já bych akorát ještě řekl další věc. Vy jste to řešili s panem Vandasem, co se týče paní Ivety Richtaříkové. Ona tam měla dva pořady, které taky věnovala těm volbám a udělala tam docela dobrou reklamu Matovičovi a Ficovi. Víte, o Kotlebovi tam... To bylo jinak. Já tomu rozumím, ale ona tam nespomínala to, že to je jako citovala. Jo? Ona to řekne na začátku. Že se zajímá pane, o situaci. Pane Antonine, ona říká na začátku každého pořadu, z kterého média ten článek převzala. Pak už o tom nehovoří. Takže ona to četla. A vy jste ty pořady slyšel? Já jsem je neslyšel, já jsem si přehrál jenom tyhle a mluvil jsem si Větou o tom. Tak si je poslechněte, protože ona tam uvádí, že tady tyto pořady by si lidé měli sdílet, že to je důležité. A dost tam jako mluví o Matovičovi, že by to byla dobrá volba. O Kotlebovi tam se zmiňuje tak napůl, že to není dobrý, protože on je fašista, a o Harabinovi vůbec ani půl slova. No. Takže tak to vyznělo pro mě. Teda. Ano, ale to je právě proto, že ona četla články a názory slovenských lidí. Já vím, ona to citovala, to já jako s tím souhlasím. A ona tam udělala chybu a už se to prý nebude opakovat, že má říci, tento názor je přejatý a nemusí vždycky být stejný jako názor Svobodného rádia. No, tak to je v pořádku. No, já jinak mám i Ivetu rád, ona je jako dobrá na takové věci, no, ale tady to jako bylo trochu zajímavé. No. Ano, tohle to ulítla. A jinak třeba, jestli říká vám něco Rudolf Vasky a Martin Daňo? Ano, říká, známe, ano. No, oni je zavřeli ano. Před volbama. Ano. Už je pustili sice, ale mají zákaz publikace jako na YouTube. Ano, oni nesmí ho teď tam jako... Já vím. Takže tak se tam řeší situace, no, vyleženě fašistické ano. Zákroky. Tak jo. No jinak vás zdravím a zdravím pana hosta, pana Chytru, za vynikající komenty, co se týče událostech v Evropě, hlavně v Německu, no. Tak se opatrujte a buďte zdraví. Naschledanou, dobrou noc tady od nás. Dobrou noc. Tak já myslím, že to. Takže jdu k té SMS. Německo vyvinulo systém, jak účinně potlačit jiné názory občanů. Internet je pod kontrolou a kdo se odváží tam něco napsat, je tvrdě podle zákona postižen. Ztráta zaměstnání nebo pokuta a funguje to dokonale. Jak to bude pokračovat? Prosím o prognózu, píše Jan, to je od tebe prognózu, jak ty to vidíš? Tak prognóza je logická a jasná. Dokud budou u moci ty, co jsou tam teďkon, tak prostě ty represe se budou samozřejmě stupňovat. My tady máme, tady v Německu je ten Netzwerk Durchsetzungsgesetz, to byl vlastně první takovej krok, který vlastně prosadil Heiko Maas a jako na tom je to všecko dál postavený. Jako nebude to lepší, bude to horší bude a horší. To horší, ano. Další dotaz. Dobrý večer vám oběma. Co říkáte na to, že italské úřady vrátili neziskovkám dvě zabavené lodi? Alex a Mare Jonio. Prý byli zadrženy neprávem. Je to přečteno z fanpage Itálie. Hezký večer přeje Milan Herman z Ostravy. Jenom, když dovolíš, Zdenku, pane Milane, je to naprosto logické, protože tyto dvě lodi neziskovka byly zadrženy pro nezákonné vjezdy do přístavů v době, kdy byly přístavy pro neziskovké lodi uzavřeny výnosem ministra vnitra Matea Salviniho. A samozřejmě nový ministr vnitra po jeho pučem odstranění, tak to všechno zrušil, tudíž vrátil ty lodě i všechno, co zadrželi těm neziskovkám zpátky a dokonce bylo zrušeno i obvinění té raketeové, která se chovala pirátsky, vyloženě jako pirát, s tím, že ohrožovala život státních úředníků. Takže nemůžeme se divit, protože Matteo Salvini byl odstaven.
Tak, Zdeňku, prosím. Já jenom doplním, že k Matteu Salvinimu, že on pronesl v souvislosti tedy s tím jeho trestním stíháním v parlamentu italským jednu takovou zajímavou informaci. A to tu, že během 3 let, co byli vlastně ti před ním u moci, tak se ve Středozemním moři při těch takzvaných záchranných akcí neziskovek utopilo 15 000 lidí. Mm-hmm. Po zavedení jeho, těch jeho vlastně zákonů a těch zákazech vlastně vplouvání těch lodí do těch přístavů a tak dále, se tento počet z 15 000 snížil na 2 000. Takže položme si otázku tedy, kdo tady potom ohrožuje životy, ať už Evropanů, anebo těch migrantů. Yes. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás oba pánové. Jenom pár bodů na závěr, abyste se o tom ještě pobavili. Jenom bych chtěl tak zmínit, nebo snad dodat, že co se týče Hitlera a islámu, tak co já vím, tak islám využíval jakýsi SS muslimský vojska nebo armády. To je známý, to je známý. To je mimo téma, prosím vás, ale to je známý. Tohle to se tady řešilo už kolikrát. Ano, byly tam dokonce SS jednotky islámské, to my zníme. Hitler byl příznivcem islámu. A možná bych teda ještě dodal, pokud tak víte, tak co se týče žlutých hvězd, které se používaly pro židy, tak to vlastně taky okoukal z islámu, to se nejdřív používalo z islámu. Tak to nevím. No, tak takhle. A ještě jsem tam měl jeden bod, ale ten si teďka nespomínám. Jo, a ještě jsem měl tenhle bod, že sám Hitler prohlásil, že pro něm by byl islám mnohem lepší náboženství než křesťanství. Tak to jenom takhle, a jestli se o tom chcete ještě pobavit, tak já asi to poslechnu. Díky, na shle. Díky, na shle. Tak já myslím, že se o tom bavit nebudeme, protože toto je jiné téma, než jsme tady měli naložené, nastavené. Ale tohle bylo známé, že islám, teda Hitler byl příznivcem islámu a tímto. Tak další otázka. Dobrý večer, zdravím vás oba, mám dotaz na pana Chytru. Zajímalo by mě, jestli neznáte současné stanovisko pana prezidenta k ratifikaci Istanbulské úmluvy. Vím, že jste mu posílali posílali přes jeho mluvčího ten překlad důvodové zprávy. Má pan Chytra nějaké nové informace o tom? Děkuji za odpověď, Pavlína Střince. Já zdravím paní Pavlínu Střince. Informace o stanovisku k té Istanbulské úmluvě prezidenta republiky nemám. Já zkusím se něco bližšího dozvědět. Jediný stanovisko, který mám a bylo i veřejně prezentované, je k tomu manželství pro všechny, že to prezident republiky nepodepíše. Ještě to zopakuji. Manželství pro všechny. Ano. Prezident republiky, bylo to i normálně v médiích, nepodepíše. To znamená, že změnil názor, protože toto je součástí Istanbulské úmluvy. No, ono to není úplně součástí, oni jsou to dva oddělený zákony, ale samozřejmě, že se velice dobře doplňují. Já jedinou informaci, kterou mám, tak je ta, že pan prezident byl s tou zprávou, kterou jsme mu předávali, seznámen. Ale rozhodnutí, jaký má, zatím ještě nevím. Jasně. Takže já teď mu poslední telefonát, je to Pavel Matějka, takže ahoj Pavle. Povídej. No, já vás zdravím, chlapi, díky za pěkný pořád, hlavně Vladimíre a Zdenku, držte se, mějte se hezky. A Zdendo, co říkáš tomu, že ten náš, u nás postavený teda nejvýkonnější vlastně počítač na světě, vlastně funguje i jako právě ten cenzurní. Což mě připadá strašně smutný, ale bohužel na tom asi, jak jsme se bavili, nebo jak jste se bavili i neziskovkám a různým CIA a podobným institucím, který tady vládnou vlastně. A ten protektorát myslím, že se nezmění, protože už před 5 lety
visel Putin s hákovým křížem nejdřív v Liberci, pak dokonce na Staroměstském náměstí, a nehledě toho, že se tady dělali vlastně ukrajinské čistky, kde se veřejně hajlovalo, měl jsem to nafoceno a nic se s tím nedělal. Takže chlapi, díky moc za hezký pořád a držte se. Mějte se taky, a opatrujte se. Pavle, měj se hezky, díky. Měj se hezky, ahoj. Ahoj. No, tak... Tak já vemu ještě Zdeňku jeden dotaz. Ano, ano. To je, abychom to vzali. Dobrý večer, pane Chytro, jistě víte, že novinář Karel Hvížděla žil léta v Německu. Můžete mi říct, pod jakým jménem? Nedokážu si představit, že by Němci dokázali jeho příjmení vůbec vyslovit. Zdraví, Karel z Prahy. No, tak to, abych se přiznal, tak nevím. Já taky ne. To nevím, ale můžu se na to podívat, ale nevím. Ale já bych se, jestli máme ještě sekundu... Ještě máme, no. Tak já bych sem trošku narazil na to, o čem mluvil Pavel Matějka, a to, že když už teda ta Ukrajina a tak, že já jsem teďkon zaznamenal tu zprávu, že se v Praze přejmenovávalo to náměstí pod Kaštany. A já jsem si přečetl něco o tom člověku, jak on se jmenuje, Němcov. Boris Němcov, a byl to Jelcinův člověk, kde se podílel za Jelcina, byla to jeho pravá ruka, na rozkrádání bohatství končícího Sovětského svazu. Já teda nevím, ale mně to přijde takový všecko už pomalu jako pomatený a tyhle ty hurá akce, co předvádějí praští radní, a jedno, jestli je to na šestce, nebo jestli je to primátor Hřib, že mně už to přijde jako taková hysterie, taková úplná křičovitá hysterie, a já už nějak přestávám jako osobně rozumět tomu, čeho tím chtějí dosáhnout. Já taky nevím, když si uvědomíme, že náměstí pod Kaštany, tam bylo 178 let. Já dokonce to náměstí pod Kaštany mělo i německý název za protektorátu, a přesto i v němčině se to furt jmenovalo jako náměstí pod Kaštany. Ono se to nedá tak úplně přeložit, ono se to jmenovalo Kastanienplatz, ale Prostě furt to bylo. Kaštanové náměstí v podstatě, že jo? Uh-huh. No, tak pod Kaštany, Kaštanové náměstí. Říkám, s těmi ekvivalenty to bylo 178 let a přišel tam nějaký člověk, který ani není Pražák, který v Praze vůbec nic neví, který vůbec neví, co to je pražská historie, co za ní stojí, a zblbne, stejně jako všichni piráti zblbli velkou část Pražanů, protože si je zvolili. Ano. A ten se tam, jak to pívá v jedné písnice, že tady řádí jak na Klondajku. Je to hrozný, co dělají. Je. Jinak ten Karel Hvížděla byl normálně v Německu pod jménem Karel Hvížděla. Oni to říkali Hvízdala. Hvízdala, ano. Mně taky komole jméno, takže... ale jako já to samozřejmě respektuju, protože ta česká gramatika je, nebo výslovnost je těžká. Takže jako hlavně, když nám, úplně na závěr, trošku mimo politiku, když my v České republice, protože třeba angličtina a vůbec ty cizí řeči mají své specifika, tak když my zkomolíme, trošičku pomotáme ten název, tak se sluníčkáři můžou podělat. Ano. Ale oni, když ty cizinci hovoří o českých jménech, tak je to něco hrozného, a to je klid a pohoda. Když tady člověk se splete a při překladu něčeho řekne nějakou chybu, nějak špatnou výslovnost, tak mám hned maily, že to je špatně, že to je jinak. Ale podívejte se, jak vyslovují cizinci naše jména. Proč tam se nerozčilujete, že se nenaučí? Protože to je malá malost, česká malost. Je to tak.
Je to tak. A to není jenom tady v tom případě. To vidíme hlavně v politice. Ano, hlavně v politice, přesně tak. Takže Zdenku přetahujeme, dostanu mi nedáno. Ano. Díky, že jsi si na nás udělal čas. Vždycky rád tě slyším. A vždycky rád tě i tady přivítám, pokud bude ta možnost. A já se zase za nějakých 14 dní domluvím, až se zase nějak čas na shromáždění nějaké události a zase se ozvu. Takže ať se ti tvoje práce zdraví, ať se ti tvoje práce daří a hlavně ať ti drží zdraví. Jo, děkuju. No. A měj se moc hezky. Taky. Zdravím a přeju krásnou dobrou noc všem posluchačům a i tobě, Vladimíre, a Svobodnému rádiu. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání a to je ode mě také vše. Já vám přeji ze studia Beta dobrou noc.